Dobrý den, na dnešním videu si představíme volně stojící pračku od značky AEG. Jedná se o model L8FPC68SC ze série 8000. Pračka je na 8 kg prádla, maximální počet otáček je 1600 a spadá do energetické třídy B. Nyní si představíme ovládání pračky. Přes tlačítko on-off zapnete displej. V levé části vidíte nabídku programů, otočným kolečkem si volíte konkrétní program. Na pračce je velká výhoda, že každý program je na určitou hmotnost prádla. Na displeji vidíte hned hmotnost prádla a dále další údaje. Ještě si projedeme ostatní programy. Mezi základní programy patří bavlna, program na syntetické oblečení, program na jemné prádlo. Dále bych zmínil parní program, program na 20 minut a třeba program na džíny. Nyní si představíme detailní ovládání. Příklad, vyberete si program bavlna, na displeji vidíte, že je určený pro 8 kg prádla. Dál vidíte teplotu, odstřeďování a další údaje. Teplotu si dotykem můžete měnit až na 95 stupňů, vše záleží, pro co se rozhodnete. Dále zde si vybíráte odstřeďování, takže si volíte otáčky 16, 14 až třeba po 400. Dále si zde můžete navolit skvrny nebo předepírku. V okamžiku, kdy se proto rozhodnete, tak se vám ten symbol prosvítí na displeji a můžete si zde navolit i máchání navíc. V pravém rohu vidíte tlačítko Eco, to jde zvolit jenom v případě, když máte správné údaje, co se týče teploty a odstřeďování. Přes tadyto tlačítko Eco potom vám ta pračka bude prát šetrněji, to znamená, že bude prát delší dobu, bude spotřebovat méně energie a méně vody. Dále si zde můžete navolit takzvanou úsporu času. To znamená, když si vlastně to zmáčknete, tak se vám to doba praní sníží na úkor, ale zase spotřeby vody a energie. A poslední, co bych chtěl zmínit, je tady ještě volba extra, kde si volíte pouze extra máchání například, nebo pouze odstřeďování, anebo pouze vypouštění. Když si navolíte z těchto všech typů variant, tak v pravém horním rohu vidíte výsledný čas a pak už jenom stačí zmáčknout start a pračka začne prát. Série 8000 se vyznačuje těmito vlastnostmi. Technologií Ecomix je to unikátní systém pro předběžné smíchání pracího prostředku nebo aviváže s vodou, aby se prací prostředek i aviváž dostali ke každému vláknu. Dále programem EcoPower, to je vynikající účinnost praní při teplotě 30 stupňů za méně než hodinu. Technologií ProStream, to je v podstatě parní program, kde až o 30% méně záhybů a rychlého osvěžení oděvů díky tomuto programu. A v neposlední řadě technologií ProSense, ta se automaticky přizpůsobí ke každému cyklu praní a upraví spotřebu vody, energie vůči aktuální dávce prádla. elektro.cz.com Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com Váš specialista nejen na spotřebiče.